jel jsem přes ČSSR, SNB, mé DKV si stoplo na TK. Mé DKV, SPZ, ABT 2550 musí teďka na GO do ČSAO. OHC či OHV, či co má to DKV, potřebuje z NDR nová šoupátka. Jsem RNDR, CSC, ČVUT v Praze 2, v ČSAO v Praze 3, já mám tlačenku. Tohle IAVH dělá kromě DKV, BMB a NSU, KDF i MG. Za 2 LP KTO, DKV mám na GO, když dostanu na ČVUT si na Kelblové. Kelblová z OPBH, mistrovi ČSAO, dá do bytu PVC a teplou H2O. Vystavené na LVT PVC však přiveze skladníkovi DKP, šofér V3S. Všechno dopadne OK, za lístky na FOK, šofér ČSAD má o Šumana zájem. Mistr od ČSAO, známou má na PKO, její bratr v OUNZ dělá sestřičku. V OUNZ na WC, mistr chytil TBC, musí na RTG, EKG a EEG. Spojení ČSAO, ČVUT, OPBH, ČSAD, FOK přerušilo se. RNDR, CSC, ČVUT dá DKV, SPZ, ABT 2550 do šrotu. Z ČSSR do NLR, z ČVUT, RNDR musí chudák z ČSAD nebo z ČSD.